osmifinále Československo. Vyhrajeme. Kolik? 3-1. Ivan Jankovič říkal, že Slovensko vyhraje 7-1. Co ty na to, neměl bys si udělat pořádek? Ale to my jsme říkali xkrát, že vyhrajeme a potom realita je úplně jiná. Takže já si myslím, že je to naprosto srdcová záležitost. To je jasný. Je to srdcová záležitost, ale nemá šanci. A tvůj tip na výsledek? 4-1 je rozneslý. Osmifinále československé. Takže jaký je tvůj tip na výsledek? Asi český tým. Vyhraje výsledek, nevím, 3-2, 4-2. A kluci ze Slovenska typovali vysoký vítězství Slovenska, co ty na to? No asi se budu muset i víc pohlídat, jestli nějak někde večer neseděli, jestli jsou v normálním stavu, jo. Jestli to můžou typovat, tak tomu já nerozumím.